Věděli jste, že impotence u mužů je způsobena z 85% kvůli vnějším faktorům? Je to tak. Právě proto je správný výběr spodního prádla důležitý, jelikož v opačném případě můžete docílit neplodnosti. Máme pro vás 3 jednoduché a vychytralé tipy, které vám dopomůžou k dokonalému spodnímu prádlu pro vaši postavu. Podle typu postavy zvolte spodní prádlo. Každý jsme naprostý originál a to se samozřejmě projevuje i v rámci postavy. Pravda je taková, že každému sluší něco jiného, proto je důležité si uvědomit typ vlastního těla. Obecně platí, že slipy se hodí pro muže, kteří mají objemnější stehna. Boxerky s delšími nohavičkami pasují k vysokým mužům a naopak kratší nohavičky zase sluší menším mužům. Špatná volba prádla vám může vizuálně ubrat či přidat výšku a kila navíc. Druh spodního prádla, aneb jaký je váš styl? Pokud jste člověk, který preferuje běžné oblečení, rád relaxujete, pak vám doporučujeme volnější spodní prádlo, jako například určitý typ boxerek či trenýrky. Na druhou stranu, jestli máte rádi prádlo, jež obejme vaší pokožku a drží vše tam, kde má být, zvolte slipy či boxerky z velmi pružného materiálu. Správný materiál. Na trhu se spodním prádlem existuje mnoho značek, které prodávají nekvalitní kousky. Proto se u výběru prádla zaměřte na správný materiál. Ten by měl odvádět pot a zároveň udržovat komfort v okolí intimních partií. Zatímco 100% bavlna je sice vhodná pro tropické klima, doporučujeme přeci jen kombinaci s elastanem kvůli pružnosti, která je důležitá v rámci sportovních aktivit. Takový bambus má antibakteriální schopnost a dokonce reguluje teplotu. Lidi, co takhle skvělé spodní prádlo? Trenýrkárna.cz nabízí přes 30 značek, které zahrnují velké množství produktů v nejrůznějším cenovém rozpětí. Stačí probádat náš e-shop, kamenný obchod nebo zdarma stažitelnou aplikaci. Jestli se vám dnešní video líbilo, dejte nám palec nahoru, odběr a taky ten malý zvoneček. Přijde vám totiž upozornění na nové video. Teď už mi nezbývá nic jiného, než vám popřát krásný den. Mějte se krásně. Páčko.